Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tady mám pro vás zase jeden návod na šálu. Jde to opravdu hodně rychle a je to takový mini V-čkový vzor z pevných oček. Tady mám vždycky pevná očka a mezi nimi jedno řetízkové a v té další řádce se zapichuje. Tady je to opravdu hodně jednoduché s desítkou háčkem vyrobená šála a teď už se do toho, myslím, můžeme pustit a díky té vlně a těm barvám ten vzor hezky vyvstává a teď už tady konečně začneme. Já tady mám tuhle Bravo Big Color vlnu a je to tedy vlna, která je barvená a jsou tu různé barvy, fialová, taková mentolová, bílá, šedivá. A je to 200 gramů na 120 metrů a je to pro desítku háček a já taky desítku dneska použiju. Tak a teď už se do toho pustíme. Začneme řetízkovými očky. Já jsem si našla ten prostředek té vlny. A začíná to takovouhle mentolovou barvou. A jak jsem říkala, začnu řetízkovými očky a budu potřebovat lichý počet. U mě to tady bude 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. To zní tedy docela málo, ale jak vidíme, na šířku je to docela velké. A já jedno očko vynechám, zapíchnu do toho dalšího a tam udělám pevné očko, pak udělám řetízkové a ještě do tohohle stejného očka udělám jedno pevné očko. Takže do druhého očka od háčku vlastně jsem udělala dvě pevná očka a jedno řetízkové. Jedno vydecháme a uděláme pevné, řetízkové a pevné. Teď zase jedno vynechat. A do toho dalšího pevné očko, řetízkové a pevné. Teď zase jedno přeskočit. Pevné, řetízkové a pevné. A tady zase přeskočit. A tady mám ještě dvě očka. Pevné očko, řetízkové a pevné. A tady úplně poslední očko. A tady udělám pevné očko. A první řádka je tedy hotová. Vlastně tady mám takovéhle obloučky. A to jsou tedy ta řetízková očka, která jsou mezi těmi pevnými očky. A druhá řádka, nejprve si udělám jedno řetízkové očko, otočím a teď budu zapichovat vlastně do tohohle obloučku tady a tam udělám to samé, pevné očko, řetízkové a pevné a tady mám to další místo, kde budu zapichovat. Tady jsou vlastně ta pevná očka. A tady taky do toho obloučku pevné očko, řetízkové a pevné. Pevné, řetízkové a pevné. A tady taky pevné, řetízkové a pevné. A tady taky pevné očko, řetízkové očko a pevné očko. Pětkrát to tady teď mám. A tady na konci ještě jedno pevné očko okolo toho řetízkového ze začátku. Každá řádka tedy začíná jedním řetízkovým očkem a končí pevným očkem. A teď zase začneme jedno řetízkové očko. A zapichuju sem.
pevné očko řetízkové a pevné a takhle přes celou délku řádky vždycky. A teď jsem se dostala až sem. Tady tedy poslední to pevné očko. A tady vidíte, jak ta očka leží nad sebou. A i se nám změnily ty barvy. Tahle barva je spíš v takové mentolové. A tady se do toho míchá ta světlá barva. A ty barvy, nebo ty řádky jsou tedy každá jiná. Tak a já pokračuju dál, zase sem do toho obloučku. Tak a dostala jsem se zase až sem a tam udělám pevné očko. A co mezi tím? Už hezky. Vidíme, jsou ty barevné přechody. Ty tady mám docela hodně té fialové. A ještě kus vlny mám s sebou. Tady přijde trochu bílá, potom taková dozelená barva. Hezky se to tady mění. A vlnou se dobře pracuje a já teď pokračuju dál. A tady mám pro vás malý update, jak vidíte. Je to tedy docela takové nestálé, jak je ta vlna barvená, ale to myslím, že vypadá hodně zajímavě, že tu máme takový velký kousek té tmavé a do toho jsou vždycky kousky fialové nebo zelené. Myslím, že to vypadá hodně pěkně. A já pokračuju ještě dál. A teď jsem se dostala až na konec vlny a vystačilo to tady opravdu jenom na knáp. A to tady můžu vytáhnout a zatáhnout, aby to tady drželo. A ten začátek a konec musím samozřejmě ještě zapracovat. Je to tedy docela krátký šál, mohla bych tedy vzít ještě jedno klubíčko a nebo vlastně trošku udělat ten šál uší, to by taky šlo. Jenom důležité, aby člověk začal tedy lichým počtem těch oček, ale musím říct, že ta šála myslím vypadá hodně pěkně a i ty barvy se mi hodně líbí, šála tedy teplá a já doufám, že se vám tenhle návod líbil, že vás to bavilo, budu se těšit na vaše komentáře i za palec nahoru a samozřejmě taky na příště u jednoho z dalších videí.